Uherském Hradišti už v průběhu týdne na svých sociálních sítích zvali na zabíjačkové speciality, které byly k dostání tady ve stáncích, ať už to byly Jitrnice, Jelítka nebo třeba Škvarečky. Diváci tady na stadionu se měli opravdu na co těšit. A bylo se i na co dívat. Fotbal to byl vskutku hezký, viděli jsme velmi důležité a zajímavé šance, které na jedné straně přinášel Michal Krmenčík a na druhé straně se blízknul sváteční střelec Vojtěch Stránský. Jak zápas dopadl, to se dozvíte v následující reportáži. Před utkáním však bylo těch otazníků opravdu více. Zásadní otázkou před soubojem Slovácka s Mladou Boleslaví bylo, zdali nové koště dobře mete. Laťka pro na lavičce debitujícího Ondřeje Smetonu byla nastavena vysoko. Když tuto těšili fanoušci na stadion naposledy, slavili šokující vítězství nad plzeňskou Viktorkou. První ofenzivní vlaštovka přiletěla do vápna Matouše Trmala. Odražený balón se na vápně příhodně vykulil pro Doskyho, jeho střela se štěstím našla v ideální pozici Krmenčíka. Tomu ale očividně zamrzla gólová mířidla. Jeho slabý pokus postrádal ambici překročit brankovou čáru. 3 góly, 4 asistence. Výkaz strůjce prvního gólového momentu Tomáše Ladry. Ten svým obaloučkem do vápna našel důrazného letce Vojtěcha Stránského, který svou hlavičkou otevřel gólová stavidla. Pro 21-letého odchovance Středočechů šlo o premiérový sezónní zásah a Mladá Boleslav vedla 1-0. Tak viděl jsem, že Ladry si to bude dávat napravou a bude centrovat a já mám tady ty situace rád, kdy můžu jít do toho boxu z té druhé vlny a vlastně se schovat za ty hráče a naběh jsem tam, Ladry to skvěle připravil a pak jsem to jenom hlavou uklidil. Na 2-0 mohl krátce před pauzou zvýšit Kostka. Ideálně načasovaný náběh, přihrávka, jen to zakončení. To mělo od ideálního provedení daleko. Ukázkovým šatňákem se ale Slovácko vrátilo do hry. Už po uplynutí nastaveného času Kohout posadil balón na hlavu Krmenčíkovi a ten svým zakončením na vzdálenější tyč nedal Trmalovi šanci. Zvučná posila prolomila 3 měsíce a přes 500 minut na hřišti trvající gólové sucho a bylo vyrovnáno. Byl to krásný centr, já jsem si tam postavil jednoho hráče a hlavou ze zádu jsem to nějak uklidil, no, takže gól se počítá. Po 10 minutách druhé půle fanoušky poprvé zvednul ze sedačky špínu Michal Ladra. Jeho ostrý centr nedokázal suchý ani nikdo jiný tečovat na branku. Ofenzivní náznak i na druhé straně. Centr od rohového praporku oslovil tísněného Krmenčíka. Jeho krkolomné zakončení ale trefilo přesně prostor muže v rukavicích. Až na drobná nebezpečí ze standardek, druhý poločas nenabídnul skoro nic. Brandstrémova Boleslav tak zase neprohrála. 7. remíza z posledních 8 zápasů, ale velkému posunu tabulkou nahoru nepomůže. Absolutně, náš výkon i celková úroveň zápasu byly hodně nízké. Matyáše Vojtu jsme nemohli bohužel od začátku použít, ten by nám pomohl, ale stejně jako Vidra má za sebou reprezentační povinnosti. Je to vždycky těžké s reprezentanty, byli unavení a tak jsme je chtěli dneska trochu pošetřit. Tento týden nás čekají 3 zápasy. Po tom týdnu, že jsme za tím vyrovnáním šli, že jsme to chtěli dotáhnout a i když soupeř měl nebo dostalával nás do té jejich finální třetiny často a díky i té kvalitě s míčem nás tam drželi někdy v některých pasážích, tak si myslím, že ten zápas se dal dneska dotáhnout a uhrát vítězně. V Uherském Hradišti se tak zrodila remíza 1-1, o kterou se góly postaral Stránský a Krmenčík. Domácí trenér Ondřej Smetana se vrátil na lavičku prvoligového českého týmu remízou. Michal Krmenčík poprvé od srpna dokázal skórovat a remízový král z Mladé Boleslavy si připsal 7. nerozhodný výsledek.